Chcesz na dobi do mnie, fadacy przyprawieni, pojďme na to, gadak elitní. Od obchodu k obchodu má ten styl, jej šatník je přehýdkový mol, je nezaměnitelná. Moda styl a špetka elegance, fashionable je královnou tohoto místa. Od Milána po Paříž má ten vibe, jej šatník je poklad, je to mol. Yeah.